Jak nás už představil Zdeněk, já jsem Alex, já jsem agenturu Ideál založil před 10 lety a Zdeněk náš CEO, protože já nejsem tak dobrý na řízení lidí, takže jsme vybrali toho nejšikovnějšího z nás a Zdenda agenturu vede už třetím rokem. My se jmenujeme Ideál, vznikli jsme jako High Five Traffic, původně jsme byli agentura primárně výkonnostní, postavená na nějakých datech, hodně jsme dělali PPCčka, nějaký lead gen a cílený mailing, ale časem jsme přidávali nějakou produkci, mediální nákup a dneska vlastně jsme full servisová reklamní agentura, kdy pro klienty poskytujeme od televizní reklamy a nákupu televizního prostoru po digitál a outdoorový média, vlastně cokoliv. Takže pojďme k té umělé inteligenci. Jak velká věc to je? Mně je 1,40 a už jsem zažil nějaký technologický skoky. Pamatuju si první počítač, pak přišel internet, pak přišly sociální sítě, mobilní telefony a kdo by tenkrát řekl, že budeme používat výraz jako aplikace, jako něco úplně běžného v té době. A pak přišly krypto, spoustu lidí si myslelo, že krypto je ten další skok, nás to možná čeká v budoucnu, ale teď je to určitě umělá inteligence a myslím si, že je to zcela tak zásadní skok jako počítače a rád vám to tady vysvětlím, proč si to myslím. Tohle je diagram, který ukazuje, jak některé platformy nebo ty nejúspěšnější platformy vůbec rostly. U nás v marketingu je to třeba TikTok, který prostě v posledních letech udělal obrovský skok a dobývá sociální sítě. A ten udělal 100 milionů uživatelů za 9 měsíců. ChatGPT to zvládl za 2. A aktuálně nemám data, kolik používá uživatelů ChatGPT, ale určitě jsou to stovky milionů. A tady na tom diagramu ukazuje, jak rostly počet parametrů, který měly ty jazykové modely a jak tím přibývaly jejich funkce. A to jsme pořád na začátku, v kroku 1. Takže dneska od psaní textu přes překládání ty jazykové modely umějí opravdu spoustu věcí, ale to jsme pořád na začátku. No, mnohem líp to lze ukázat na difuzních modelech, což jsou ty modely, které generují obrázky. Tohle je příklad Midjourney. Když se podíváte na ten obrázek úplně vlevo, tak to je z 1. března 2022, takže je to rok a půl, kdy ten první verze tohohle softwaru vznikla. A podívejte se, jak ten obrázek vypadal před rokem a půl, jak vypadal po roce, to je ta verze 5, 16. března 2023, a jak vypadá teď poslední verze 5.2, která vyšla 23. června 2023. A připravuje se verze 6 a mezi tím vycházejí i jiný další difuzní modely jako Stable Diffusion nebo DALL-E 3. A opravdu ta syntéza toho obrazu, toho, co ty věci generujou, je už téměř jako dokonalá. A když se bavíme o té dokonalosti, kterou tyhle nástroje, a je důležité si uvědomit, že jsou to nástroje, samo to nic nedělá, vždycky zatím musí být nějaký člověk, který tomu dá nějaký příkaz, tomu příkazu my říkáme prompt, tak člověk, který to promptuje, tak s tímto nástrojem je schopný dneska dosahovat výrazně lepších výsledků než lidi bez nevyužívající AI nástroje. Tohle je z Visual Capitalist infografika, která ukazuje, v kterých segmentech dneska už jsou lidé využívající AI nástroje schopní dosahovat lepších výsledků než profesionálové bez těchto nástrojů. No a když se chceme podívat na nějaký čísla, tak tady je, jak ten trh roste. A určitě to bude jako exponenciála. Prostě čeká nás teď obrovský rozmach těch AI nástrojů a automatizace, která s tím velmi, velmi souvisí, jak vám tady dneska na tomhle webináři ukážeme. No, co tohle všechno znamená? Kam se teda řítíme? Je to nějaké ohrožení?
spousta lidí straší na internetu, že je jako něco špatného. No určitě jsou tu chvíle, kdy bychom měli se zamyslet, zastavit a říct si, jestli tu technologii chceme adoptovat, protože když ji adoptovat nebudete, můžete lehce dopadnout jako výrobci nebo producenti hudby. Já si pamatuju, kolem roku 2000 jsme si kupovali CDčka, na tom bylo 10 písniček, vlastně jsme 9 z nich nechtěli, ta jedna byl největší hit. No a tak přišel nějaký Napster a chtěli jsme ty písničky stahovat. Hudební producenti byli proti, byly nějaký soudy. No Napster zakázali, ale co se stalo? Lidi už si CDčka nikdy nezačali kupovat. A vznikly platformy, napřed to byl Apple Music nebo iTunes, který vám prodají písničku za 99 centů. A dneska jsou to streamovací platformy jako Spotify nebo YouTube Music, který úplně ukradli ten trh těm hudebním producentům. A ty si ho prostě nechali utéct, protože nechtěli tu technologii adoptovat. Nechtěli se smířit s tím, že nebudou prodávat média nějaký CDčka. A myslím si, že ten biznis jim pojede takhle věčně. Takže ano, pokud se neadoptujete, nebudete adoptovat tu technologii a neadaptujete se, tak můžete mít podobný problém. No a lidi často říkají, že umělá inteligence vám sebere práci a mně se moc líbil ten tweet IBM, který říká, že nesebere vám práci umělá inteligence, ale lidi používající umělou inteligenci, protože budou výrazně efektivnější. Já bych to přirovnal třeba k parnímu stroji. Parní stroj přinesl průmyslovou revoluci a výrazně zvýšil efektivitu práce. A to samé se děje vlastně teď, kdy tyhle AI a nástroje automatizace výrazně budou zvyšovat efektivitu jednotlivců, který tyhle nástroje budou umět využívat. Takže jestli jste tady, tak o tom správně přemýšlíte a jdete správnou cestou. No a v pak neposlední řadě nás tu čeká určitě spoustu problémů s tím, jak se vůbec orientovat v tom, co je pravda nebo ne. Protože ta syntéza opravdu začíná být dokonalá a ani já už nejsem často schopný rozeznat, jestli je to obrázek vygenerovaný AI nástrojem nebo je to fotka. Takže určitě část populace bude velmi dezorientovaná a nebude vědět, čemu vlastně má věřit. Takže to bude muset nějak tenhle problém vyřešit. Pojďme dál, ale já tady vidím hlavně nějakou příležitost, která tady čeká a pojďme si říct, kde je. Ta příležitost je v tom, že tyhle AI nástroje vám nahradí nějaký chybějící schopnosti. Já třeba dám příklad za sebe. Já jsem dyslektik, mám často problém s tím správně napsat nějaký text, dělám tam chyby, vynechávám písmenka a vždycky mě to jako traumatizovalo. Lidi se mi občas smějou na Facebooku, ale od té doby, co používám třeba ChatGPT, tak jsem schopný těch textů generovat výrazně víc a bez chyb, což je úplně skvělý. Takže dneska mám i svůj blog, můžete se kouknout na náš web, kde bloguju. A to samý lidé, kteří neumí kreslit, ale rádi by něco tvořili, tak pomocí třeba Midjourney jsou schopní dneska generovat a vizualizovat své myšlenky. No a pak další věc, AI nemá žádnou zodpovědnost. Nemůže vám sebrat nějaký nástroj práci, protože nikdy v té práci nepřijme tu zodpovědnost. Je to jenom nástroj a tu zodpovědnost mají vždy lidé. Takže berte to tak, že jste pilot letadla a pilot, i když používá autopilota, tak má vždycky zodpovědnost za ten let a nelze ho nahradit jenom nějakou automatizací. Jinak by to ty aerolinky samozřejmě dávno udělali. Vy vždycky jste pojistka, vy jste ta zodpovědnost, takže nemusíte se bát, pokud máte ve vaší práci zodpovědnost, tak jste pro tu firmu důležitý a pro tu práci, abyste to kontrolovali. No a změní se určitě zásadně způsob práce. My už to tady vidíme, protože my jsme tu technologii adoptovali poměrně brzo. Pracujeme tady od listopadu minulého roku s těmito nástroji a zásadně se mění to, jak vlastně lidé u nás pracují. Já to ukážu v nějakém slajdu potom ještě dál, ale připravte se na to, jako zmizelo papírování, jako prostě zmizelo nějaký tištěná forma těch věcí a digitalizovala se, tak
budoucnu nebo velmi blízké budoucnosti zmizí jakýkoliv repetitivní úkoly, prostě se automatizují. Věci, které neustále musíte opakovat, klasicky v korporátu je to reporting, tak reportingy se naprosto zautomatizují. Protože není možné, aby dál lidé prostě klikali někde v Excelu a kopírovali čísla do reportingu. Tyhle ty úkony nám přinese AI s automatizací. No a vzniknou určitě nový pracovní pozice, které budou víc komplexnější, budou kombinovat více funkcí. Ale jeden příklad za všechny, AI alignment, to je vlastně práce, která dneska, jsou to lidi, kteří se živí tím, že učí umělou inteligenci empatii. Takže určitě nás čeká spoustu nových pracovních a nových zajímavých pracovních pozic. No a v neposlední řadě pořád jsme lidé a i v biznesu budeme budovat lidské vztahy. Takže klientský servis zůstane prostě klíčový a nedokážu si představit, že lidé budou chtít chodit na kafe nebo řešit biznis jenom prostě s nějakou konzolí, s nějakým rozhraním. Ne, budou vždycky chtít k tomu budovat ty lidský vztahy a aby to mělo nějaký lidský přesah. Prostě v stroji nikdo nebude chtít tvořit nějaký vztahy. To se za mě nikdy nestane. No a co nám to teda ještě přináší? Přináší nám to možnost konečně pracovat s daty. Ve firmách často narážíme na to, že mají spoustu dat, ale vlastně nevědí, co s nima, nevědí, do jakého kontextu je dát, jak o nich přemýšlet. A tady tyhle nástroje umělé inteligence právě přináší obrovské možnosti v rámci nějakých analýz. Vlastně se stačí správně zeptat a oni vám těm datům dají nějaký kontext, najdou v nich nějaký pattern a můžou vám pomoct na základě těch dat konečně jako je nějak využívat pro nějaký smysluplný věci u vás v podnikání nebo práci. Tady mám takový zajímavý diagram jenom pro představu, že v roce 1600 byl jeden člověk schopen pojmout veškeré vědění lidstva a v roce 1900 už byl schopen jeden člověk pouze jakoby vidět do většiny těch oborů docela fundovaně, ale dnes v podstatě pokud chceme být v něčem odborníci, tak se musíme soustředit jenom na ten svůj segment a máme co dělat, aby jsme sbírali jenom ty data ze svého oboru. Klasicky je to problém ve vědě, kdy přestává fungovat taková ta mezioborová synergie, kdy ty věci už si nepředávají ty data, ty informace a jsou rádi, že zvládají jenom pobírat ty informace ze svého oboru a brzdí to tu vědu. A tyhle nástroje nám to určitě můžou pomoct rozbít, tyhle bublinky, v kterých se ocitáme. A prediktivní analýza. Když jsem mluvil o tom, že máme data, umíme s nimi pracovat, tak AI nástroje automatizace nám pomůžou vybudovat úplně nový segment, třeba u nás konkrétně v marketingu, a to je prediktivní marketing, kdy prostě budeme o něco dříve vědět potřeby uživatele nebo zákazníka, než je ví on sám na základě dat, který o nich máme. O to více bychom si tedy svých dat měli vážit, protože oni opravdu budou přinášet vysokou přidanou hodnotu pro ty platformy a pro firmy. A když budou mít zákaznický data, tak na základě nich budou opravdu schopní dělat velmi zajímavý prediktivní marketing. Určitě znáte taky ty Google Maps, když vám nabízejí, že někde můžete být už za 5 minut, nebo jestli jste na něco náhodou nezapomněli, že máte vyvednout děti dneska ze školky. Jako se to děje mně. Personalizace. To je další věc. Zase, když máte dost dat o uživateli a víte, jak je pracovat, tak s nima pracovat, máte na to nástroj, který všechny ty data schroustá, tak vám řekne, co ten uživatel vlastně chce. A vy mu budete moct dodávat jak personalizovaný obsah, tak personalizovaný produkt. To je určitě prostě budoucnost, prostě personalizace. Lidi mají rádi věci na míru, unikátně přímo pro ně připravené. Na neposlední řadě automatizace. Už jsem to tady zmiňoval, všechny ty repetitivní věci, takový to zbytečný klikání,
budeme schopni odbourat nějakou automatizací. My už to tady dneska pro některé naše klienty řešíme. Děláme na to consulting, připravujeme naše klienty na nějakou automatizaci za pomocí AI nástrojů, protože toho klikání často zbytečně moc. Když už máte jeden nějaký třeba koncept u nás v reklamě, tak rozpracovat ho do všech formátů vlastně zabere stejně času, jako ho vůbec vymyslet. Takže všechny tyhle funkce na rozpracování formátů se můžou automatizovat. Call centra, klientský servis, těch věcí je opravdu jako mraky a myslím si, že nakonec budeme automatizovat téměř vše. No a jak jsme na to šli my? Když jsme se rozhodli tady v listopadu, že do toho jdeme, tak jsme si udělali nějakou researchi těch nástrojů, kterých jsme si řekli, ale tyhle jsou ty nejlepší na trhu, tak jsme pořídili jejich placený verze, případně jsme kolegům pořídili nový výkonný počítače, na který se ty nástroje mohli nainstalovat a dali jsme lidem prostor pro učení. Mohli si dát hodinu bloker do kalendáře a učit se s tím nástrojem pracovat. Opravdu je to důležitý a myslím si, že to byl jeden z klíčových prvků toho, proč se nám podařilo tak rychle tu technologii adoptovat, že i lidi, kteří třeba k tomu neměli úplně takový vztah, tak když si mohli tu hodinu vlastně jako dělat něco svýho a trošku si s tím hrát, dostali na to ten prostor. A je pravda, že Zdeněk na ně občas i trošku tlačil, že proč tak málo si tam dávají ty blokry, tak to začali dělat a někteří lidé se tady v tom naučili fakt jako mistrovsky a připravili pro ostatní takový workshopy, jak ty nástroje používat. Jeden z těch workshopů tady má Zdeněk, to je ten následující, kde vám ukáže, co vlastně objevil, jak se dá zpracovat s chatem GPT. A tyhle nejšikovnější lidi od nás začali vzdělávat ty ostatní a když jsme viděli, jaký to má úspěch a vyzkoušeli jsme si to v Excentric klubu, na jedné přednášce bylo asi 70 lidí, tak jsme tyhle workshopy začali nabízet formou webinářů. No, na základě toho, jak jsme začali ty nástroje různě kombinovat a pracovat s ním, tak tady vznikly ve firmě nějaký nový procesy a způsoby aplikace a nakonec jsme začali preferovat využití těch AI nástrojů u klientů, aby ty naši kolegové získali jistotu v té práci s těma nástrojema a začali opravdu generovat věci, které jsou užitečné. Takže dneska jsme třeba ve fázi, kdy jako agentura, která má nějaký produkční oddělení, téměř vůbec nepoužíváme fotobanky a všechny obrázky si generujeme pomocí nástrojů AI. No a v neposlední řadě, což se teď snažíme, a je to často náročný, sledování těch trendů a zkoušení těch dalších nových nástrojů. Tady je náš pracovní ekosystém. Já to mám takhle rozdělený na nástroje, které jsou text-to-text. To je ten prompting, to je to zadávání těch příkazů. To znamená, dáte textový příkaz a vypadne vám nějaký text. To jsou ty nástroje jako ChatGPT nebo Copy AI, který vám dávají primárně nějaký textový výstup. A pak jsou tu ty difuzní modely, to jsou text to image, takže dáte prompt, textové zadání a vypadne vám obrázek. A můžete použít i obrázek jako prompt, takže i obrázkama promptujeme a můžete obrázek použít i jako prompt pro video. No a pak je tu nejrychleji rostoucí segment, tam opravdu vidím spoustu zajímavých příležitostí, ukážu potom nějaký nejžhavější novinky na konci. Text to video a text to voice, kdy vlastně na základě textu vám to generuje videa nebo hlas. No a do toho nám krásně zapadly automatizace. Máme tady nějaké nástroje na automatizaci, dneska to je třeba Zapier. A je to jak by ty ikonky, no, dál. Tak a jak dneska u nás pracují lidi? Už jsem to zmiňoval, že se hodně změnil ten způsob ty práce. Tohle je na základě nějakých dat od nás agentury, kdy naši kreativci, a teď platí v zásadě to samé pro copywritery, tak pro grafiky, často bojují s takovým tím syndromem prázdného papíru. Kde vlastně začít?
Má nějaký brief, nějaký zadání, který si přečtou, teď se na něm zamyslej a vymýšlej, kde vlastně začít. To je to nejtěžší. A to je často brzdí v tom, aby tu práci udělali lépe, rychleji a často se na tom blokujou. Ale s těma AI nástrojema oni v podstatě stačí, když s tím nástrojem komunikují, dají mu nějaké myšlenky, jak o tom přemýšlej, dají nějaký základní prompt a vyskakují jim první výsledky. Ať nějaký texty, tak nějaký obrázky. A na základě těch obrázků potom oni už cizelujou ten výsledek. Třeba zkombinují víc obrázků dohromady nebo víc textů. Ale nejvíc času vlastně tráví potom tou editací a tím cizelováním toho výsledku. Takže určitě se u nás zásadně změnil způsob práce našich kreativců. A jak jsem zmínil, vytvořili jsme i nějaké nové produkty. Na základě těch workshopů vznikly nějaké AI školení. Začali jsme dělat AI ilustrace a animace a navrhování procesu a automatizace s využitím AI. Tak já vám ukážu, co to je. Ta hlavní výhoda těch ilustrací jsou rychlost těch variací a úprav a kvalita. Opravdu ta kvalita je úplně super. Tohle je třeba první post, co jsme udělali pro našeho klienta Whirlpool v únoru 2023. Takhle to třeba může vypadat. Máte nějakou malou restauraci, nechcete dát 30 000 za focení, food stylistu, ty obrázky vám zvládne dneska krásně vygenerovat třeba Midjourney. No a jste módní návrhář, máme tady jednu slečnu, který občas radíme s těmahle věcma, jak správně promptit a můžete si generovat svoje vlastní modelky. Nemusíte mít focení, nemusíte platit za práva těch modelek. A samozřejmě máte nějaký produkt, zase chcete ho dát do nějakého zajímavého pozadí. Tyhle AI nástroje vám dokážou strašně pomoct. Animace. Zase rychlost těch variací a úprav a vysoká kvalita výstupů. Já tady ukážu televizní spot, který jsme vytvořili pro společnost Swiss Life Select v březnu minulého roku. Ne, tohle roku teda kecam. A čekejte, tak se to spustí. Sami nejlépe víte, co je ve vašem životě opravdu důležité. Víte už také, že péče, čas a důvěra jsou investice, které přináší to skutečné bohatství. Víme to i my. Pomáháme vám vést život podle vlastních představ. Swiss Life Select. Tak, určitě jste si všimli, že část toho klipu je takový jako animovaný, tak to vlastně vzniklo metodou image to video, kdy jsme natočili ty záběry a potom jsme to všechno prohnali AI nástrojem Stable Diffusion, kde jsme si nastavili nějakou úroveň stylizace a vytvořili jsme tu animaci. Normálně by to musel kreslit nějaký ilustrátor, případně by jsme na to využili nějaký 3D studio. Takový lidi u nás nemáme, takže bychom museli dělat externě, ale takhle jsme to zvládli celý s interním týmem a natočili jsme asi první televizní spot za pomocí AI vůbec. No a tady teď naše poslední kampaň velká, to jsme dělali v září pro Čedok a to už celý vzniklo jenom vlastně textovýma promptama, textový zadání, na základě kterého jsme vytvořili tady toho perníčka a perníčka jsme potom z těch obrázků zase s dalším AI nástrojem, který se jmenuje Runway, rozhejbali. Tak se můžete podívat. Nebaví vás zima? Tak na ní pečte. Leďte přímo z Prahy a Brna do jedné z 6 exotických destinací. Nejpohodlněji. Takže takové věci s tím dneska jdou už dělat. My se zaměřujeme na to praktické využití, opravdu aby nám to pomáhalo v práci a tady ještě ten třetí náš produkt a ta automatizace. To jako já vidím úplně největší potenciál, budoucnost. Na to se teď jako velmi zaměřujeme, vlastně tady vzniká nějaké nové oddělení na consulting automatizace a připravujeme
naše klienty na tu budoucnost automatizace pomocí AI nástrojů, protože i ta příprava vlastně zabere poměrně dost času a energie. Protože jsme si zcela jistí, že ty nástroje přijdou, vlastně už jsme schopni je do jisté míry predikovat, což vám ukážu za chvilku v nějakých těch ukázkách. Tak, tady je nějaký základní příklad automatizace. Na levé straně máte tu databázi, kam si můžete nasypat nějaký data, nějakou knowledge base, nějaký skripty a na to můžete napojit GPT a to vám generuje třeba nějaký support, nějaký webchat, ale může tam být i call centrum. Ten způsob dneska využívá už třeba Komerční banka a víme, že jiné banky už vlastně na tom pracují a dělají na základě toho nějaký interní support. Takže když už to používají banky, já jsem si jistý, že tahle technologie je jako nezastavitelná. To znamená, pojďme se podívat, jak to může vypadat. Tohle je produkt od společnosti Air AI. Já dám jenom kousek. Hey, James. Yeah, who's this? Hey, James. It's Alexander from Tesla Motors. How's your day going so far? It's going pretty good, my man. How about yourself? You said from Tesla, right? The car company? Yeah, that's right. I'm calling from Tesla Motors, the car company. Did you have any trouble or questions while customizing your car on our website? No, we're just kind of shopping around and, just taking a look. Tak, jestli vám přijde, že má hlas trošku jako Hall, 9000 vesmírný Odyssey, jo, je to AI. Alexander je call centrum na bázi AI, takže takhle to velmi brzo bude vypadat, budou vám volat tyhle automatizované call centra. Myslím si, že se na to prostě velmi brzo zvykneme. No a pojďme se podívat teda na ty žhavý novinky, co teďkon jede. Tenhle týden toho bylo docela a minulý docela dost, takže mám vám co ukazovat. Ta první velká věc je, že ChatGPT pustil znova připojení na internet a ChatGPT vám umožní vyhledávat. Hodně lidí se nás na to ptalo, proč to zrušili. My jsme si nebyli úplně jistí, protože oni to nejasně definovali, ale já jsem našel nějaký článek, který říkal, že to je kvůli tomu, že se některý publisheri velmi bouřili, že vlastně chodí nějaký robot na jejich web, sebere obsah a distribuje ho někomu v nějakém úplně jiném rozhraní. Zdá se, že to byla pravda, protože dneska si na webu můžete zakázat, aby ten robot chatu GPT bral jakýkoliv informace z vašeho webu, což tady je ukázka konkrétně, že NewYorker.com nedovolí poskytnout informace chatu GPT. No a tady, to je jako fakt vtipná věc, můžeme se na to tady podívat. Chat GPT se naučil mluvit. Mluví i česky, klidně vám to pak ukážu. Ne, jo, a tohle je modální, tak sorry. Tohle je modální verze. Ta se má spustit asi za měsíc, něco takového, možná v Americe už za 14 dní. A to je jako velmi zajímavý, protože on bude schopný už identifikovat obrázky a co na nich je, na těch obrázcích. A já jen to rychle vysvětlím, o co tam jde v tom videu. Ten chlápek chce posunout sedlo toho kola, vyfotí si to kolo, vyfotí si ten závit na tom sedle a ChatGPT mu poradí, jak to sedlo na základě manuálu a sady klíčů, jak to sedlo má uvolnit. Jo.
Takže on chápe kontext toho manuálu, těch fotek toho sedla a toho kola a i kontext toho, jaký jsou klíče v té krabici. Takže může to vypadat trošku scary, ale opravdu tohle už je realita, minimálně v nějakém jejich vývojářské verzi a nás to může čekat třeba už za měsíc. Půjdu dál, mám toho tam ještě docela dost, tak ať to všechno stihnem. Jo, a tady je ta mluvící verze. We want to hear a bedtime story. Tell us a story about the super duper sunflower hedgehog named Larry. Start with telling us a little bit about him. Larry was a unique hedgehog unlike any other. He had bright sunflower petals instead of spines. Residing in Meadowville, Larry spread joy and color wherever he rolled. People cherished his radiant presence. What was his house like? Tohle je fakt super věc na třeba v autě, protože já jsem třeba předevčírem jel s dcerou domů ze školy a celou cestu nám ChatGPT v téhle mluvící verzi vyprávěl vtipy. A potom je i vysvětloval, jak vám ukážu. Takže tohle si kdokoliv můžete zapnout, já vám to zkusím ukázat, kde se to dá zapnout. Doporučuji si tu aplikaci stáhnout, je fakt skvělá, je to přímo aplikace od OpenAI a samozřejmě musíte mít tu placenou verzi ChatGPT 4. To vám pak ukáže ještě Zdeněk. No a tohle je další nástroj od OpenAI, který se jmenuje DALL-E 3 a to bude velký masakr, protože vy budete přímo přes ChatGPT schopný promptovat ty obrázky a vlastně textem říkat mu, jak ty obrázky má upravovat. Umí to generovat i texty v těch obrázkách, co jiný ty platformy vůbec neumějí. A tady vlastně chtěl nějakého krtečka pro dceru, myslím. A tady vlastně vtípek, jo. To je prostě to je úplně boží. Tady dole se můžete podívat, tam je ten prompt a ten difuzní model spojený s jazykovým modelem vám vygeneruje takovýhle vtípeček. Ilustrovaný. Myslím si, že teda ukrutně dobrý. No a tady je další nástroj, který se jmenuje Dragon, ten je od Google a ten umí vlastně dopočítat, co na těch fotkách by mohlo být. Takže umí toho pejska takhle mu posunout uši, posadit ho, otočit mu hlavou. Zatím to umí v docela malém rozlišení, dělá na tom nějaká parta z MIT a z nějaký německé univerzity, ale dá se to už stáhnout někde v nějakém demu a jako myslím si, že tohle je přesně jako ta budoucnost toho, jak ty nástroje budou vypadat, co vám budou umožňovat, jak si budete prostě s těma věcma moc hrát. Tak, asi můžu dál, protože vám chci dát ještě nějakou praktickou ukázku. A tady je Stable Diffusion Zeroscope. A tohle je hodně zajímavé, protože to už je všechno čistě na základě textu. A je to video na základě textu. Je to trošku strašidelný, nebliká to, ale je to prostě, už to takhle může realisticky vypadat. No a jedna americká firma má nástroj The Simulation a udělá v něm epizodu South Parku. A tady vám ukážu, jak to funguje. Mají normálně nějaký rozhraní aplikaci, v který si můžou vlastně generovat ty díly toho South Parku. Mají tam nějaký postavy z toho South Parku. Tady nahoře mají nějakýho hero, to je teda ten hlavní aktér toho příběhu. Tady si pak můžou nakástovat všechny ty další postavy, které v tom jsou. Pak si tam vyberou nějakou scénu, jestli to bude někde na ulici, u kostela, ve škole. A pak tady může dole promptí, dává ten textový příkaz, o čem vlastně ten příběh má být. Vypadá to opravdu jako South Park. A kdo z vás viděl poslední díl Black Mirror, nebo poslední série Black Mirror, ten první díl, tak já myslím, že to je jako velmi blízko té realitě, kam se to žene. Takže myslím si, že každý si v budoucnu budete moct generovat svoje vlastní filmy se svýma vlastníma hrdinama. Nebo třeba sami se sebou. A teď já udám nějakou praktickou ukázku toho, jak vypadá třeba ChatGPT.
Já si skopíruji nějaký promptík, co jsem si vytvořil už dopředu a přepnu se do chatu. Takhle chat vypadá. Tohle je ta placená verze. Máte tady nahoře, uprostřed máte verzi 3.5. Ta je dostupná všem for free. A nebo verzi 4. S tím, že když si kliknete na to tlačítko, tak jsou tady nějaké další nastavení. Defaultně ta verze nemá připojení k internetu, ale vy tady můžete si dneska už zapojit připojení k internetu, konkrétně přes Bing. Nebo tady máte Advanced Data Analysis, to je vlastně, to vám může pomoct třeba zpracovat nějaký data z Excelu nebo CSVček. A pak jsou tady plugins, ty jsou hodně zajímavý, já to tady zkusím ukázat. Tady vlastně jsou nějaký pluginy, které vypadají fungují jako nějaký aplikace, které si do toho nahráváte. Tady Zdeněk má nějaký zaklikaný, vždycky si můžete zakliknout maximálně 3, ale když si jdete úplně dolů, tak je tady plugin store a můžete si ty aplikace tady vybírat. Jsou tady nějaký populární, nejnovější, všechny, ale můžete i hledat třeba PDFka, výborný je to na čtení PDFek. To je use case, který tady často používáme, prostě máme nějaký velký data v PDFku, teď všechno to pročíst, najít v tom, takže hodíme to přes nějaký takovýhle plugin do chatu GPT a on nám vytáhne ty informace, které potřebujeme, které jsou pro nás důležitý. Sám na ně často přijde. Tady vlevo nahoře dáte new chat, tady máte nějaký historický chaty, tady má Zdeněk. A tady dole ještě je nastavení. Když si tady kliknete dole na ten svůj, vlevo dole na ten svůj account, tak tady máte setting. A tady si můžete, setting. A tady si můžete nastavit ty beta features, to jsou ten browsing s Bingem, nebo ty pluginy, nebo tady ty datové analýzy. Zde má všechny zapnutý správně. Tak, super. Takže, co je to ten prompting? Tady do toho řádku prostě něco začnete psát, co vám běží hlavou. Zdeněk vám pak ukáže, jak by to mělo být, jak by se to mělo strukturovat. A já tady skopíruji ten prompt, který jsem si připravil už dopředu a vlastně mu říkám, že jsme tady na nějakým webináři. A jestli by vás mohl teda nějak pozdravit. Tady vás teda zdraví ChatGPT. A vysvětluje vám sám hlavní funkce. On je výborný na učení, jak vám Zdeněk ukáže. Takže když jako něco nevíte, tak jak s ním vlastně pracovat, nebo co byste chtěli k nějakému cíli dojít, tak vám ten postup jako velmi rád vysvětlí a popíše. Často sám využívám. Takže dobře, tak já tam zatím dám ten další promptík, protože já jsem tam udělal chybu a schválně zjistíme, jestli na ní přišel nebo ne. Protože se mi stalo, že už na ní i nepřišel. On pokaždý přijde, generuje vlastně trošku jiný obsah. Pokaždý o něm přemýšlí v uvozovkách znova a znova. A samozřejmě zkontroluji váš prompt v češtině, vaše věta. Správně, žádné gramatické... Dobře, pochválil mě, ale já tady mám ve slově já. Tady mám chybu, tam má být dlouhý A. Takže na tohle nepřišel. Ale můžu ho poprosit, aby mi to přeložil do angličtiny. Na toho často taky používám. Aby mi na mě mluvil anglicky, nebo aby mi cokoliv přeložil do angličtiny. Takže tady si vzal původní text znova. A teď vám tady dá překlad. Takže jestli máme nějaký cizince, tak zdravíme i v angličtině. Tak a tady mám takový složitější prompt. Zkusím skopírovat. To je, jak já ho často používám, podobně jako je ten DALL-E, který vlastně kombinuje ChatGPT a OpenAI, teda ChatGPT a DALL-E, ten difuzní model, tak já vlastně používám
často tenhle prompt, když si chci vygenerovat nějaký obrázky do Midjourney a nevím, jak to zadat. Tak. A tady v těch závorkách si můžu nahradit textem, kterým chci, takže napíšu třeba Karlův most. Mám tady nějak záhadně caps lock, ale dobře. V Praze. Tak. A on mi na základě tohle vygeneruje prompt, který můžu použít pro Midjourney. Do Midjourney to vám pak v té další fázi ukážu, jak se s tím pracuje, ale tady si skopíruju teda ten. No. Tak. Hop. Tak. Tady si dám ten promptík. Znova a lépe. Tady musíte vždycky dát /imagine, ale to pak to vysvětlím. A vidíte, něco se mu nelíbí. Takže znova. Já myslím, že jsem tady Karlův most. Tak, hop. /imagine. To je podle mě chyba. Caps lock. Tak, pojď. Jo, a už tady něco generuje. Tak se na to pak můžeme podívat, co vygeneroval. A dám si tady nějaký další promptík. Spousta lidí říká, že neumí ChatGPT přemýšlet. Jo. Takže já jsem si našel asi 100 slovních úloh a všechny jsem je prohnal chatem GPT. A tady mu jednu dám s turistama. Mám tady vedle ten výsledek. To je přímo z toho webu. 76 turistů, hotelu bydlí 76 turistů, v druhém 84 turistů a ve třetím 98. A on vám tady vlastně popíše, jak to spočítal. A vidíte, že to trefil. Jo, že to spočítal správně. No, to samé tady mám, kolik procent povrchu země by zabral povrch měsíce. Jako to je věc, kterou já bych fakt jako nedal. Určitě bych se s tím dost trápil. A takže když chcete třeba spočítat, kolik potřebujete dlaždiček do koupelny nebo něco takového, tak chat GPT vám velmi jako rád pomůže. Ať tím způsobem, jak to spočítat. Případně může učit vaše děti. Moje děti si rádi s tím hrajou a generujeme tady příklady, který potom počítají. Tak. Takže odpověď povrch měsíce zabral 7,45 povrchu země. Podíváme se tady. A je to tady 7,4 zaokrouhleně. Tak. A tady, tohle je... Tady mám třeba nějaký vtipy, jo. Já dám jenom jeden, protože nám už dochází čas. Tohle je vtip o muži... Můžeš mi tenhle vtip vysvětlit? Tak. Abyste to nemuseli číst, nebo si to klidně přečtěte, prostě chlápek chce zachránit od Boha, prosí Boha, aby ho zachránil a přijede chlápek na lodi, řekne, že mu pomůže, on říká, že ne, že Bůh ho zachrání, pak přiletí vrtulník a on zase prosí Boha a říká, ne, Bůh mě zachrání, no nakonec se utopí a jde do nebe a Bůh se ho ptá, on se ptá, Boha prostě nezachránil a on mu říká, když jsem ti poslal loď, dokonce i vrtulník, co víc by si spřál. Jo, a tady podívejte se, co vám na to napíše ChatGPT. On vám prostě vysvětlí ten vtip.